přijde spiskala, hostitelka. Takhle To tak nebe, prosím tě, to zkresluje to dno. Já příště přinesou jinou, nedají. Hele. To není čisté. Abych vás neužívat. No ale dědo, tohle nepije nikdo jiný než my dva. Jo? A jak odejdeš, tak to tady zůstane schovaný zase. Až zase přijdeš, protože já nepiju víno. nám to jinak nechutná, rozumíš? Jenom s tebou. No vidíš to, a my to vás nechutná ani s váma, nebo prostě řekli. No. Já ji mám doma plnou, zavřenou, ani nečvotou. No. A už tam stojí kolik týdnů. No. Já mě to taky bych mám přesnou. To není ono. Já prostě, když tady sedím Mišulka stále, já prostě jsem ochotnej to všechno vypít. Sám. No a co? No a co? Protože jestli má smysl nějaký život, tak Jasně. je to prostě v tom. Chci napít, chtěla bych si nějaký udělat. Protože všechno ostatně, jak říkal Šáva, Božek, já ho nafilmovaný, nadával moučku hospodu. Je to lumpárna, říkal. No, to stejně. Je to lumpárna. No řek šťavu. Božek, no. Ten, co chodil na trávu s tím pytlem. Trávu, no, říkali, děcka z té skalovy křičeli, Tejčku, my máme hrát. Ona totiž paní, jo, dělala dobrý buchty. A on vždycky udělal úzel a přinesl úzel buchet dětskám, jo. A oni potom, když ho viděli, když šel a nenesl úzel buchet, tak si mysleli, že ho jako přimělo, aby přinesl buchty. Máme hrát. Já jsem u toho nebyl a vypravoval mi Tandula. Jestli, jako, no teď je to hezký, od těch dětí. To je nějaký rok, je to už, jo. Ty děcka byly. A to, oni měli chuť na buchty a říkají, děti, Stečku, máme hrát. A on šel nahoře. Co si asi myslel? To musel hezky vypadat, jo, jako. No. My máme hrát. To je ten fór, jako. Jasně, no. A on měla dobrý duch, ty paní Božka. Paní, ale já vím ještě, když jsem byl kluk v chalupě u nás na tak Bořek, když vozil mě koně a když jako třeba na podzim se vozil hnůj na poje a tak. On šel vždycky 20 kroků před těma koněma, po té levé straně takhle. A když už byl moc daleko, tak počkal. A oni, jak přišli až k němu, tak mu zase. A když stál na voze, tak takhle, naša matka to vždycky po něm, tak on na tom voze nesam, pořád dělal tak. To byla sranda, jako, jsme ho tam, jo, po ty silně měl tenkrát byli auta dopoledne a jedno odpoledne. No. Tam jenom. A rádio, víc, a takový věc. Rádio nebylo. To až bylo před válkou těsně, matka koupila za 600 Vaška. Vaška šel ve stavě, on to sám vystavil, jo, nějak. Šel za to 600. A matka mi dala. Tak jsme měli těsně před válkou to rádio. To byl takový ten telefon, ten takový tady ty bříšky. No to já znám. My ho měli taky. Jo. To jsme pak nacházeli s Mirkem na smetišti. S Mirkem ne, to už nemůžu pamatovat. Ale Jo, jo, s Froudou s Mirkem, Froudou, tak to já musela s samozřejmě. tímhle Mirkem. Takovýhle věci. No, Dokonce i fungující. slyšeli jsme tam, když nastoupil Wehrmacht, začala válka. No. Ty německé, víš, takovou tu klasickou, jak měli třeba naše armády, anglická armáda, prostě tyhle ty
nebo tu válečnou vojenskou písničku Rosamundy, jo, u nás Škoda lásky, jo, to zpívají námořníci americký, anglický a francouzský, všichni prostě. To vešlo do dějin přímo ve vás. Já si vzpomínám na anglický film, takový námořnický, a tam jsou na gumovém člunu zachrání a zpívají si před smrtí Škoda lásky, jo, po anglicku teda nějak jako já. To je melodie, jasné. A Němci měli zase svoje takové ty sentimenty. Jo, a to byla ta Lili Marley. Vor der Kaserne, vor den Glostor, stand eine Laterne. Und steht sie noch davor. No, víš, to byla... A oni to broukali na frontě a v těch vagónech, v těch přemysťování a kdekoliv prostě se jí dostalo pár dohromady, tak zpívali Lili Marley. A my jsme v Svasanou ráno potně přišli na nádraží a tam měli tam měli plechový telefonní budky v Francii, jo. A na tu budky se krásně bubnoval. Na tu když bouchl, no tak kam se hrabe tím pán národním, jo. A teď jsme stali u té bouly, když přijede vlak. A my jsme to uměli i česky, tu Lili Marley. Počkej, já si možná i vzpomněl na nějakou verzi. Oba naše stíny v jeden splývají a tak. No, po německu je to museli beide Schatten haben, aus, nebo takhle nějak. A my jsme to uměli česky a ta německá se mi víc jako vrila do paměti a bouchali do té telefonní budky a zpívali, bylo nás tam 50, no to bylo hrozný. Než přijel ten vlak. To je husický chorál. A to bylo jedno tenkrát, na který jsme zpívali chvilku na Mondy, jo, Škoda lásky a hned nás jsme hodili Lili Marley. To si každý vybral. Říkal jsem si, kdybych to měl při cestě nějak to místo, kde jsi byl ve Francii, že bych tam škrábnul, když jsem tam byl. Víš, že nejsem zvědavý na Paříž. No to je mi jasný. Jako na ten Soissons. Ale ten byl prostě mimo. Ten byl nahoru. Nahoru, tak jo. Bohužel. Soissons Laon, trať, jo. Víš, tak jako tak postát nad tím údolím. My jsme Pepík Matocha, Moravák, to nazval. Údolí vzdechů. Takový slepý údolí, taky tam ta trať šla tunelem, potom dál, na ten Laon, jo. A to byla taková přirozená jako obranná, jako kotlina. A tady se sázely takové bunkry, jo. Prostě ty měli zaměřené svoje koty. No a dole v tom údolí, dole byla bunkry pro mužstvo, byla tam dílna, obrovská dílna, jako podzemí, všechno hluboko podzemí. A taky biograf. No jasně, to je logické. Jo, takový jako sál. A tam tenkrát, když jsme přišli o život, když jsme dělali ten biograf, totiž tam byly takové míchačky, takový, jako je třeba eskalátor, jako schody, no. Tak tohle byla taková, tady jsem nechal beton, tam lítal jeden pytel betonu za druhým a ty kapsy takový šli nahoru a do koryt se to kolíbalo, vyklápilo a těma korytama to padalo do těch šalunků. To byl rozsáhlý takový korytový, tam stali chlapi a postrkovali, tam se to nikdy nezastavilo. Vlaky těch vozejků šli jeden za druhým, to byl koncert. To prostě, já vidím ty kluky u toho, co sypali ten cement do toho, mě kramel každý se roztrpíte, vysypal, zahodil. Furt, bez přestání, ale 12 hodin. Kluci tohle dělají. A taky rychle a my jsme chodili
pytlem, zakrytem, jako s cementem v takovém okruhu do toho magazínu. Takovou cestičkou jako jeden za druhým. Jako jsou, tak jak nesou nosiči, otraci, prostě jako. A v té boudě, to byl takový magazín dlouhý, tam byly vlaky cementu. Každý den přijel plný vlak cementu, to se tam vyhodilo do těch bud pod střechu. To bylo na ty bunkry, na ty bunkry, no. A my jsme to, a tam byli dvojice, který neměl nic na práci, jenom brát jeden pytel a hodil na krk tomu, co byl zrovna na zadě. Přesně takhle. 12 hodin s půlhodinovou pauzou. A tu půlhodinu musela polovička běhat o to rychlejc, než ty jedni zežali trochu ty zupy. A pak zase my jsme museli o to rychlejc běhat, aby... Takže se to nezastavilo. Takže se to nezastavilo 12 hodin. Měli jsme na sobě takový tom z prázdného pytle od cementu takovou tu a drátem, jo, aby se to nesypalo za krk. Rob za krk a šel se jak otrok a u toho stolu, co oni tím krmí, to takhle udělá, jo. A pak si šel zase chvilku. A furt takhle jako šel s prázdným, jo, v té frontě, až ten pytel hodil za krk a zase takhle, no prostě celou noc. No nic, to už jsou jenom detaily. Ale to právě, už jsem vzpomenul, Pepík Matocha tomu říkal údolí vzdechu. A jednou jsme spískali takovou revoltu, že oni přivezli zubu na tu půlhodinu, jo? A jak v tom začal tou hrofanou, nám to nalejelo ve šálku, to smrdělo. To prostě byl smrad a bylo tam trochu zelí a voda. Špinavá. Sice to bylo teplý, ono to bylo taky v prosinci a listopadu, to je ten čas. No a tam byli nějakou jako starší kluci, my jsme byli kluci, tak mě bylo 23, jo. A tam byli chlapi, co bylo, no, 40, 50 letý. Ale já nebudeme, jo, stateční. Nechali jsme, lezli se do těch boudy naší, co jako byla taková, no. A je takhle jako to. My chceme pracovat, jo, ideál. Ale musíme se aspoň nažrat. Taky to vypadalo. Teď jsme byli narvaní v té boudě, já tam blízko vezí, a teď tam lidi ty otémaní ozbroje, a mě to pistole v rukách, a mě tou pistoli tak do toho břicha zajel a vykopal mě ven z těch schůdků. Oni ty baráky byli na křivý podlaze. V tom terénu, takže ta přední strana měla schůdky a ta zadní měla na zemi. A on mě tou pistoli tady takhle jako a chytil mě za limen sám, a prostě seřali a vykopali všechny postupně ven. No ale fakt byl, že za nějaký den potom přivezli takovou zupu, víš, bylo v tom hrách a dokonce v tom byly kousky masa, jo. Takže ta revolta nakonec nebyla tak marná. No a potom, no jo, ale představ si to, ten zážitek, když ti takový zběsilecký, neví, co dělá, ti pistoli tady, no to nejsou dobrý. No a to bylo právě v tom 42. a 43. Potom najednou dostali strašně přes hubu toho Stalingradu. Víš, jako. A najednou se ukázalo, že je nějaký jiný vítr. Chodili jako otáplí a samozřejmě většina se najednou začala zamýšlet. Ale pak se několik se ukázalo takových, který to naopak ponouklo větším zběsilostem. Jo. To byl ten, to znovu říkali jsme mu dešťová tvář. Takovou kluci ještě plně romantiky. Dešťová. No, dešťová tvář, to říkali, to byl výstrach. On si myslel, že to zachrání ještě. No to je choda. My jsme prostě byli tak utiskaný tím cementem, rozumíš, já jsem zapomněl dopovědět, jak jsme na to kino, když jsme dělali.
tak to zařízení, to bylo zakopané trochu jako hloub, takže ty kluci, co tam obsluhovali dole, tak byli asi takhle poteď. Pod úrovní. No ještě hloub. A on tam, jak se toho za tu noc nalilo on ten beton byl jadrnej, ale jako živej, byl hodně řídkej, jo. Válný byl hustý vláto, jo, který, ale jadrnej skutečně to byl cement jak sklo, teda. Jo, potom to je na ty bunkry, no. Na ty bunkry. No a oni nám prostě jeli takovým kvaldem, že ten šalounk z těch prken, co to jako v sobě, tak to prostě najednou dole držel a já jsem tam neviděl dole, v té díře, byli tam 4 kluci od nás a já jsem byl blízko, jenomže já jsem mohl utíct, když to prasklo. On ten šalounk to prostě nevydržel a on to zešumělo a ti kluci byli takhle v betonu za 3 sekundy, jo. No a teď se v tom dostali ven a jak z toho prasklo, tak ty planky, co odlikly, tak to jsme dostali my, a co jsme utíkali teď. No ale nakonec ty kluci se vydápali z toho betonu a ono to začalo přetejkat, jo, jako přes ten kraj, takže tím pádem se dostali jako krkem nad toho a vyhrávali se. Ono to mělo kam utíct. No a za 3 dní na to jsme tahali ten jeřáb, až to nešlo silnice, že by to jako sám si jel. Musel se tam dorovat, to se sehnal 50 chlapů a kdo byl tlačil, až se ten jeřáb dostal na to určitý místo v tom terénu. Jenomže jednu chvíli to rameno, nějak se tam kolem toho motali, začalo pršet a teď začali tlačit a rameno chytlo vysoký napětí. A ty kluci 3 byli, co to drželi, tak byli, no na úbel, to si jel plamen dolů a ten, co seděl tam jako u těch pák a to všechno bylo na škvarek. A tak se to tam nechalo, bylo to tam několik týdnů, tam byla akorát ty kůži odladí, půlky odladí dnes. To byla jedna taková pohodná událost. Pak byla ještě další. Jak jsem říkal, jo, trať, Svásov, Lavon, tunel, takhle. Teď my jsme tady dělali něco na takový, rovnal se tam terén a takhle. A tady byl přes tu trať takový hlavní přes na té stavbě, tam jezdili auta, materiál, dvoukolejná trať, jo. A my jsme tady rovnali tohle. Teď jelo tady nějaké nákladní auto a bylo vidět, že tam jsou přes spoje. Oni měli uniformy, ty Němci, přes ty telefony a takové ty věci. A jeli a teď jako, ten šofér zastavil se nákladní auto na ty trati, rovnou na těch kolejích, jo. A oni, jako se chystali, oni si mysleli, že už jsou na místě, ty chlapi, oni byli stále v oslovu. A tak se chystali normálně vystoupit, jo, vzadem, no, tak jeden byl takhle, jeden se skočil a druhý takhle jako, někdo skočil rovnou a byli v takové labilní pozici, jak se chystali vystoupit. A v tom je vlak, z toho tunelu vyletěl vlak. A ten šofér to spatřil, tak na to dupl a jak cukl, tak těch zbývajících 5, co se chystali vystoupit, prostě vypadlo přímo před tu lokomotivu. Ten to ještě stihl, že s tou károu, ale oni prostě spadli rovnou na koleje pod tí tohle a my stojíme tady a vidíme, jak se pod těma kolama motají ty nohy a čepice a ruce a všechno. Tak jsme viděli někoho jiný, tam byl taky v tom taková jedna pouda, tam byl Červený kříž, když se někdo něco stalo, tak tam byla ošetřena taková. Tak když to odnesli všechno z té tratě, tak tam byla, ale se takový nositek, víš,
od té krve, jak to bylo, tak to opáchli vodou, tak to tam sušili okolo baráku. Proč já mám jak jsme to mali k tomu přijít? No, pověděli jste si o Francii. O Francii, no. Jo, a to bylo údolí Zdechu. Tak takhle jsme vlastně. No konec konců, on ten Pepík Matocha, já mám doma jeho fotku, já ho můžu ukázat. Konec konců, na tom něco bylo. No to už jo. Proč zrovna zastavili na kolejích a vystoupili? No jo, jenomže oni chtěli vystoupit a to auto stálo. Jenomže ten šofér uviděl, že jede vlák, tak chtěl rychle odjet. A oni to nevěděli. A jak to s nimi cuklo, tak oni spadli. Prostě zastavovat na kolejích, to je blbost. No. To byla vina toho šoféra. A že jenom mám takovou, jo, to je prostě... Když se nedostávalo v tom magazinu cementu, co byl jako do skladiště, tak se chodil do vedlejšího skladiště za tratí. No a tam taky hodil za ten krk a šlo se, kus cesty se šlo mezi kolejema, normálně po trati a pak se uhnulo doleva a tam se to odevzdalo. Já jdu se svým pytlem za krkem mezi kolejema, pražec, jo, takhle. A najednou někde z dálky slyším Atención! Jo, to. Pak jsem takhle, jako se papír dělat, podíval jsem se na takový 20 metrů před svou viděl vlakovacího, jede na mě. Se svalil na travu s tím pytlem z toho, jo, z těch kolejí stranu. Kdyby já nevím, co to bylo za člověka, který křikl Atención! No Francouz, já teď viděl, co se děje. Já šel, celý jen tam chodíme, jo. No a když jel vlak, no tak nešli. No a já jsem šel, no. A já si, Atención! A se podívám, no, co se děje. A vidím. To byl hlavní aktér. To je hrozinka. No, člověk. Stačilo 3 sekundy nebo 4. Já jsem se začal akorát svalit. Ještě štěstí, že jsem nestůl. Jo, a to jsi se svalil na tu správnou stranu. Jeden, když hraje fotbal nějaký rok, tak Má reakci. prostě umře včas. My jsme byli v Brtnici na fotbale, dědečku. A my jsme viděli tak krásný góly, teda to byla paráda. Hele, ty si vymýšlíš. No Michale, vymýšlím si. Nejeli jsme v neděli od Rybníka a nejen, že tam bylo spousta diváků, hráli zelení, to byli, myslím, Brtničáci, přidali spoustu proti bledě modrým. No tak Brtničáci jsou jezedáci převážně, takže asi zelení. Jo, a skutečně teda to byly krásný, někdy teda, jak je člověk zhejčkanej televizí, tak bych chtěl opakování, jo, aby to vychutnal. Ale my jsme tam viděli asi 4 góly během asi, já nevím, 20 minut, víš, my tam, že jo, na kole jsme jeli, skutečně, a i Angličáka, jo, hele, dobře nakopnul, jo, na brankaře se to odrazilo do brány. Ovšem, takový ten mrtvič na ty góly. Tady samozřejmě zvítězili hosté, jo? Ne, Brtnice zvítězila. No tak, asi 6-2 to skončilo, takovýmhle způsobem. No my teda vodili těsně před koncem, tam těch aut bylo hodně, já jsem se bála, jako až potom je na tom kole pojedem. Představ si. Ale byly to nádherný některý góly. Jo, ty si skutečně. Já totiž, já jsem viděl taky několik gólů, je to tak 2 roky, a to bylo všetávat. A takže, že by se to měli. Ne, skutečně pěkný góly. A já mám pocit, že to byla Vrtnice, která vyhrála. Zelení prostě vyhráli, to vím. Pokud zelený byla Vrtnice, tak vyhrála. By se dalo poznat podle díla? Já ty naše fotbalisty znám.
Já jsem tam slyšel jednou chlapa, když dali zelený gól, tak opravdu žval, tleskal. Ale to A jo. tak to A víc lidí fandilo těm ale hlavám. oni, je to, jak jsem tam byl tu neděli, tak najednou přijel autobusek k Moučkovej a už všichni byli rozdělili jak prasata. Vyhrali první kde fotbal. A oni každý vypije 3-4 piva dopoledne a odpoledne hrají fotbal. No tak počkej, je to směje, to se nedá. No A to byli mladí kluci, to se prostě ještě dá na takový vesnici, nebo... Ne, ale skutečně ty góly byly Ne, ukázky. my jsme hráli fotbal v Vednici, já byl kapitán, já uchodoval, já byl kapitán, já byl centrál, rozumíš? A já jsem říkal Frantovi Nikodemovu, nájemci pivovar Brtnický Laje, Frantiku, v neděli prostě tě nestaví, protože tvoje forma v poslední době je prostě, no, to naše asi představit neúnosná. A on nás poslal všechny do Prahy, včetně kapitán. A to já, tak to bylo naposled, co jsem mi říkal takovou volinu. A on totiž, že Franta, ta kabina, co tam dneska stojí, to vám všechno hradil, ono už to třeba to nějak zlepšovali, nebo to, je to troska. Ale, no, Peňáz, Láďa Peňáz, kapitán, co byl předtím, ten zahynul koncem nějak na Prádovém pochodu, ulica mě viděl střelili na cestě. Willy Král, malíř, který to byl, on musel jít, až byl ze Stomařova, Němec, tak to byl strašně fajn kluk. Ale on musel nastoupit do Wehrmachtu, jo. Přišel o život při prvním akci, když Wehrmacht nastoupil do Francie. To jsem od jeho paní, potom jsem si s ním po válce sešel, tak mě to říká. Či nějaký blbý přestřelce, no, tam jako žádná válka nebyla proti Francii. Ale někde nějakým partizáním prostě to, tak to koupil Willy. Jarek Matějčku umřel na tohle, na žaludeční vřiny. Petr Kronáků umřel, nevím proč. No, asi, nebyl tak starý. Měli Beštička, jo, soused, jeden Černičák to neznám. Ještě někdo. Takže jsme 3 z toho manšaftu ještě živí. A to není dobrý pomyšlení. Ale peská jí hlava dostala v Brtnici 8-0. Rozumíš? Ty jsme tak vyřídili. Teďka mají perfektní obránka se teda. Hele, Sportbrigl Iglau, Jirana byla víceméně německá, jo. Sportbrigl Iglau dostala 6 gólů, oni se ani se nevolili. I s tím, že měli nějaký Mates tam byl, to byl střelec, ani si nelízl. Ještě byli DFC Iglau, Deutsche Fußball Iglau, jo. Vyřídili jsme je hradce, takže u nás na Brtnickém hřišti, a když někdy mi přišla na to řeč, jo, no, nastupil, tak ještě dneska si hospodář vzpomíná, jo, tenkrát byl fotbal. No, jo. Ještě dneska to hospodář se noví. No, někdo mi to říkal. No. Tak jo, to víš. Takže já byl tenkrát kapitán, objeli jsme do prostředka a jsem říkal, Spartu, tak, všichni společně. Já byl kapitán. 5 koruny, máš je na té kredenci. A soused tu na 5 koruny, jsou na knihovně. předseda sportovního klubu. Chceš tam? 5 koruny, jsou na knihovně, proč? Předseda sportovního klubu je jinak tu na nějaký čas. To jsou to její, protože... U Čechů byla tenkrát tam jsme přeplněna naše tam byly takzvané balený hromady. Jo, a vždycky byla poznámá, neseděli se dostatečně počet členů, koná se další valná hromada o hodinu později za každého počet. Jsou nápisy teda. Jsou docela
a tenkrát byl Žid, single Arnošt Pokladníkem. A když skončil svoji zprávu, tak předseda říkal, že mu děkuje za posel práci a vy nás vyhopil. No, víc jako minulý rok, pak se někdo přihlásil a navrhuje, aby byla udělena Pokladníkovi takzvaná jako ne, absolutorium. Co to znamená? To já vím. A všichni to hlasovali. Já taky ne. Ale absolutorium. To je plnění úkolů. Absolutorium. No, nevím. Když to můžu se rušili, Nejsme, ale na se odstěhovali, co vyrušili, ale to dobře pochopil. My jsme se jednou, já osobně nevím proč, dost dobře, ale učitel Peňáson nějak se nepohodlí a já jsem zažil teda s Peňázem držel vždycky. A on se tam na ty penáce právě nějaký jako tohle a on to vykašle a to nějaká. Já jsem měl takový pocit, že on má pravdu, jak jsem s ním držel tápole a tak mám překrásně se tak rozešli. Že jsme prostě vystoupili z toho klubu Brtnice. Já a ten Peňáz. Sportovní klub? Nebo Jo, SK Brtnice, no to byl samý klub. Široko daleko sociální kolena všech. Jako, my jsme vykopali plný síru, my jsme porazili AFK znovu na 7-4. No a pak my jsme se urazili, no já jsem ani tomu moc neuznal. Já jsem věděl, že ten svojím rád, že ten Peňázový, to byl učitel, jo, tak jsem si říkal, on ví, co dělá. A já jsem měl takový pocit, že mu přijde. No, jsme říkal taky. A jakmile se to dověděli v Lukách, Luka nejdál, bojovali leta, jo, Luka Brtnice, to byl zvyšný boj. A to je jako Sparta Slavia, jo. A oni se dověděli, a bylo jako fajn klub, museli vás, říkali mu Opíc, já nevím proč. Já dneška nevím, jak se jmenoval, ale říkali mu Opíc. A přitom to byl krásný klub, jo. Hele, vy jste se nějak přijel do Brtnice na kole. Já máme ten český pohár, já máme s Varnskou Slavií v neděli, Střebičí. Pojďte tam na záhad. Já jsem se hovoril kopačky, jsem se nastával, vyvolal jsem kopačky. Co bosej? Já ti přivezu, kolik máš číslo? Jsme jeli do Luka. Byl český pohár. Na Třebičky, tady na Horáci Slavií, jo. Proti nám národní spojce Bouzek. To byl potom dlouholetý trenér brněnský, ty hokej, byl slavný hokejista, taky Bouzek, jo. Tenkrát za Horáckou. My jsme to prohráli táti Luka na ty porážky a já jsem měl jednou chvilku takovou přijemnost, takovou příjemnost, prostě bombu pěknou, jenomže to, prostě jsem to minul a Bouzek šel vedle mě a říkal, měl to dám prcho. Já nevím, že jsem prohrál dost, nebo 6 nebo takhle. Ale jeli jsme na kole, potom s tím učitelem, on tenkrát učil v Jasovicích, na Třebicku. Máš tu tam, jak se jede Brtnice, ale Jasovice, Bokřišky a tam, jo. On tam učil. A já jsem měl vypučený kolo od Petka už od učitela vyletěla, protože moje kolo bylo nějaký nepojízdný. A to nějak jsme hráli to dělat spolu, jsem byl zároveň spolu. Tak teď mě půjčil kolo a tak jsme jeli z Třebiče u Vatma, a Užašovic najednou Československé všetnictvo, chlap nás zastavil zároveň, bylo plný zdrojí. Pej, nemáte světla a takhle. A když jsme přijeli blíž, to jsme takhle koukali na sebe, tak ten policajt povedal, jo, to jste vy, pane učitel. A jde, tak si pojeli silnici a jsme potecali. A jděte, tam už nikdo není, tady jsem byl já. A jděte opatrně a takhle. A to bylo hezky.
dělal celý den a mě v sobotu dát byste pětko. Nějaká cyklonista v kino. Jako když se hráli do rády. Dneska se dívat po kapitolu 15, 17 letech, no, taká vina. Ježišmarja, já jsem opět. Míšo, běž spát, už spíš tady. Ale vidíš, že ani otevřený oči už nemáš. Nemáš. Já přinesl přišel. Já už jsem si dalo také. Jinak by se to tady stejně zkazilo. Já už jsem si dalo také. Já jsem rád, že tady sedíš, ještě tady s náma chvilku. Pak píšeme rád, než ale když ono to nejde. Hele, Šilko, stejně budeme za chvilku. No a až kdyby se ti chtěl hodně spát. No, zítra se můžeš spát. To je právě ta náhoda, že je dneska pátek. Takže se to měla vdát, že jo. Stejně tě mám rád, ty Sandě. Já ti prostě cením, já to cením. A taky čuměli, když jsem mohl vysvětlit prostě. Já, Šilka je náš chlapec. Jo, no všichni rád. Jo. Máme potom. Ale oni to víc. Jo. Já vždycky jsem sám doma a už to přijde to bytu a vidíš ty děje, tak to tě tam slyšíš, tam ty lidi, co tady šlachtili a tady nepřijde. Takový zvláštní, nás to právě pomáhá, když já dostanu nějakou práci a zase to zaberu, já se pustím to rádiečko, já prostě žiju. Ale jak to všechno nastane, já se poschodím. Celý letošní rok, co jsem udělal, a co jsem tam poslal hotový? No přece to nebylo, že bych se 30 metrů krtká do složitých věcí. Oni stál jsem za to, aby mě zavolali, no já jsem čekal, tady bude potřeba rizerský pokyn, tady bych to potřeboval větší, tady bych to nebyl, nic. Vlastně dobrý, zaplatili. Udělám Bergovi, věci, dokonce, přijde, že musím rybách všichni, a teď jsem pozval Kubička, jako to je šéf dramaturg. Pojď se podívat, to dělá Pepe, jak oni říkají. No Kubiček, no. Kubiček. No je Kubičku, já si to spojím. Ale, a teď je to šéf dramaturg taky. No jo, jako animátor vrcholnicu. Jo, jako takhle, to je komická neděloví, tak co já teď? A co jsem tam teď postavil? Jak se scénička kráčí a tam jdou nějaké ptáci. To nejsou ptáci, to jsou obůly, jo, ale to stojí, no. Počkej, jak on to napsal, že v jednom kuse, to je jako poskakují a zpívají. V jednom kuse. To je krásná formulace. V jednom kuse zpívají. No ale oni zase, jak pan Julie, když se tam to natočili, tak oni tam mají teď už taky to video, oni naťukají tohle, oni to vidějí a je tam nějaký plás. Se plás dělá hrozně, jo. Ale je to strašně šikovný kluk a nejenom, že umí kreslit, ale on umí taky jako, víš, jako to, co přijde, možná přijde, že oni budou mít to video, a oni si vyťukají, oni obraze, který já musím načíslovat a znovu natočit. To, tak oni si to tam naprogramují a on si prostě ten rytmus toho záběru udělá na klávesnici. A to je ten pokrok, který bude. A který prostě já vím, že jako přijde a že je to opravdu pomoc a že člověk sám to neumí, nebo zatím nějak nemám o tom nějakou velký zdání, ale vím, že tohle se bude dělat a že tohle ty kluci, který mají proto smysl, že prostě to je přesně do sebe komunikace. Takového kuka, který umí kreslit, který ví, co to chce, který umí animovat a ono se bude animovat, ono se nakreslí potřebný. A do ostatní se dohraje ty počty, které já tady sloupet číslic, píšu postavně do vozu a ty velký chudáci ukáž, udělají, ona okopuje, já nevím, za půl minuty okopuje krtá, ale 5 minut popisuje ty čísla. Kdy ta kresba bude znovu nastavená a bude použitá, ale přitom to nemá. A se opakuje, to je pozice. Že oni tady naťukají a nebudou nic takového směli. Jenomže v tom už já se nevyznám, ale vím, že se to bude dělat tak. A já si vážím toho kuka, že prostě to takové vodění sám, on už to naučil, že zapálil kolem sebe zase další partu. Takže mám takový pocit, že je to nezajímavé.
seděj, třeba tam taky nemohli řečně. Když ono taky je to těžký, no. Kde vzít? Pochmany, smetany, milej, jo, a chtělky. No. Je vzít? Chce to prostě dát jeden prostor trošku. A to je ta nová generace. Baloniky, nebo jejich staré. Oni nemají na to. Oni to, co přinesou, to je výpověď. Ze všech sil. Není tam jiskra. No, kde tu jiskru taky mohli sebrat, prostě kdyby si jen to vlastně oni prožili, že? Tak nemají na ní, no. Lidi, kteří mají jiskru, jako třeba Forban, tak to museli vidět. Jo, to je, víš co, to jsou záznamy, který historicky. Dokonce i firmy, které udělá se u nás prostě dělka. No a nakonec přijde k tomu, že promítám se dvou a tak. No jistě, no. Jenomže, podívej se, u nás to není ten případ. To je na politiky to se nedá dělat, jo, prostě z nějakého ústního pohledu se šmít ten proces, je to čestovaný školem. A když si jdeš, tak na té se to vlastně začne třeba školou. Tak kdyby se když tady ztratila se dá. Jo, to mi říká jeden kamarád, jo, a to dva dvojčata, jo. Jeden krásný ten. Podívat se, za druhý. Dopak první třídě nakreslil krásnou nákres. A spáluje, protože mají doma nějaký karton, on to dá. A on to strašně líbilo. A ten si dělal vykreslil na výstava, tam ve škole na stejně se to dává. Jo. A tentokrát tam prostě nebyla stále. A paní učitelka se ještě takhle zavolala do školy. No a on tu raketu namaloval, ovšem namalovaný i s těma písmenama, co viděl na té kresbě, no a tam bylo výjimkem. A paní učitelka, podívejte se, co mi ten kluk udělal. To já nemůžu dát na výstavu. No tak. A teďka na té výstavě vystaví všelijaký teda věci, jo. A on potom říká, taky, ale proč ta moje raketa tam nevysela, teď je přece hezčí. No a teď co? To je ta jiskra prostě, která... To je učitelka, to je... Ona třeba není ten zlá, jeden produkt. Ale producent ve společnosti jsou i takový meblové, jo, a tak. Nebo ne, takhle když zrovna, tak to na společnost se tak. No jo, ale on to z toho nevyhrál, víš, ale ale to, co dělá, co si ty vyklady, jestli si dělá to, no, to je to hrozky, no. To je to chytrý, já bych ho, já si, já prostě nemůžu povědět, to je nápad, no, řekl fakt, že tato generace, co teď tvoří a tak tvoří spíš pesimistický, jako nevíru v budoucnost a takový věc. No, samozřejmě, taky věc. I všechny takový ty firmy třeba, který stavu neznám dílo, který by se díval na budoucnost, jako na světlo i ukázat. No, i třeba, ten protože právě viděli, že tam jezdí Amarony a návštěvníci se tam dávají. No, tak jestli se jedná o minulost a se jedná na minulost, tak to bylo to.
lásky plný, to potom nejde. Ale já ne vůči jemu, jo, vůči jemu je to lásky plný. Ale jako proč je chudinka malá? No, no, já tak- to neberu. No. Ne, no, No, protože má hodně starostí, s náma má práce a musí chodit do školy. No, přesně. A to beru jako injektivu vůči sobě. No to tak nebude. Víš? Skutečně to tak beru. já myslím, že bys měla přeskoumat. Já znám to jeho stanovisko. No ale to je těžký, no. Že přeskoumat, no. No. Já ho přeskoumám. To se si najil sám. Ne, určitě ne. To určitě spiskala hostitelka. Takové To desky, tak že neber, prosím tě, to zkresluje, to no. já příště přinesou jinou, nedají. Hele, To je čisté. abych vás nemůže brát. No, tím No ale dědo, tohle nepije nikdo jiný než my dva. Jo? A jak odejdeš, tak to tady zůstane schovaný zase, víš? A zase přijdeš, protože Já nepiju víno. nám to jinak nechutná, rozumíš? Jenom s tebou. No vidíš to, a my to vlastně chutnáme jedině s váma, nebo tak. to se řekli. No. Já ji mám doma plnou, zavřenou a ji nečvotou. No. A už tam stojí kolik týdnů. No. Já mě to taky bych mám přesnou. To není ono. Tak. Já prostě, když tady sedí Mišulka s námi, to já prostě jsem ochotný to všechno vypít. Sám. No a co? No a Protože jestli má smysl nějaký život, Jasně. tak je to prostě v tom. chci napít, když chtěla to nějaký udělám. Protože všechno ostatně, jak říkal Šáva, ten Božek, já ho nafilmovaný, vás nadával roušku, je to loupárna, říkal, No, to stejně. je to loupárna, Mařečťou. Božek, no. Ten, co chodil na trávu s tím pytlem. Trávu, no, říkali, děcka z té skalovy křičeli, Tejčku, my máme hrát. Ona totiž paní, jo, dělala dobrý buchty. A on vždycky udělal úzel a přinesl úzel buchet dětskám, jo. A oni potom, když ho viděli, když šel a nenesl úzel buchet, tak si mysleli, že ho jako přimělo, aby přinesl buchty. Máme hrát. Já jsem u toho nebyl a vypravoval mi Tandula. Jestli, jako, no teď je to hezký, od těch dětí. To je nějaký rok, je to už, jo. Když děcka byli. A to, oni měli chuť na buchty a říkají, děti, stečku, máme hrát. A on šel nahoře. Co si asi myslel? To musel hezky vypadat, jo, jako. No. My máme hrát. To je ten fór, jako. Jasně, no. To ví. A on měla dobrý duch, ty paní Božka. Paní, ale já vím ještě, když jsem byl kluk v chalupě u nás ale tak Božek, když vozil, on mě koně a když jako třeba na podzim se vozil hnůj na pole a tak. On šel vždycky 20 kroků před těma koněma, po té levé straně takhle. A když už byl moc daleko, tak počkal. A oni, jak přišli až k němu, tak mu zase. A když stál na voze, tak takhle, naša matka to vždycky po něm, tak on na tom voze sám pořád dělal tak. Druhá sranda, jako, jsme ho tam, jo, po ty silnici tenkrát byli auta dopoledne a jedno odpoledne. No, Tam jenom a rádio, víc, a takový věc. rádio nebylo. To až bylo před válkou těsně, matka koupila za 600 do Vaška. Vaška šel ve stavě a on to sám vystavil, jo, nějak. Šel za to 600. Matka mu je dal. Tak jsme měli těsně před válkou to rádio, to byl takový ten telefon, ten takový, tady ty mřížky. To já znám. Já To
jsme měli taky. Jo? To jsme pak nacházeli s Mirkem na smetišti. S Mirkem ne, to už nemůže pamatovat. Ale Jo, jo, s Froudou s Mirkem, Froudou tak to já musela s samozřejmě. tímhle Mirkem. Takovýhle věci. No, Dokonce jo. i fungující. slyšeli jsme tam, když nastoupil Wehrmacht, začal válka. No. Ty německé, víš, takovou tu klasickou, jak měli třeba naše armády, no, anglická, no, prostě ty takovou tu válečnou vojenskou písničku Rosamundy, jo, u nás Škoda lásky, jo, to zpívají námořníci americký, anglický a francouzský, všichni prostě to vešlo do dějin přímo. Já si vzpomínám na anglický film, takový námořnický, a tam jsou na gumovém člunu zachrání a zpívají si před smrtí Škoda lásky, jo, po anglicku teda nějak akorát. To je melodie, jasné. A Němci měli zase svoje takové ty sentimenty. Jo, a to byla ta Lili Marley. Vor der Kaserne, vor den Glosttor, stand eine Laterne. Und steht sie noch davor. No, víš, to byla... A oni to broukali na frontě a v těch vagónech, při těch přemysťování a kdekoliv prostě se jí dostalo pár dohromady, tak zpívali Lili Marley. A my jsme v Svasanu ráno potně přišli na nádraží a tam měli tam měli plechový telefonní budky v Francii, jo. A na tu budky se krásně budoval. Na tu když bouchl, no tak kam se hrabe tím pán národním, jo. A teď jsme stali u té bouly, když přijede vlak. A my jsme to uměli i česky, tu Lili Marley. Já si možná i vzpomněl na nějakou verzi oba naše stíny, jeden splývají a také no po německu je to tady beide šátme sámy, Adr Ausel, nebo takhle nějak. A my jsme to uměli česky, ale ta německá se mi víc jako vrila do paměti a bouchali do té telefonní budky a zpívali, bylo nás tam 50, no to bylo prostě, než přijel ten vlak. To je husický chorál. A to bylo jedno tenkrát, na který my jsme zpívali chvilku na Mondy, jo, Škoda lásky a hned nás jsme hodili Lili Marley. To si každý vybral. Říkal jsem si, kdybych to měl při cestě nějak to místo, kde jsi byl ve Francii, že bych tam škrábnul, když jsem tam byl. Víš, že nejsem zvědavý na Paříž, No to je mi jasný. jako na ten Soissons. Ale ten byl prostě mimo. Ten byl nahoru. Nahoru, tak Bohužel. Soissons Laon, trať, jo. Víš, tak jako tak postát nad tím údolím. My jsme Pepík Matocha, Moravák, to nazval údolí vzdechů. Takový slepý údolí, taky tam ta trať šla tunelem, potom dál, na ten Laon, jo. A to byla taková přirozená jako obrana, jako kotlina. A tady se sázely takové bunkry, jo. Jo, kolem dokola. Prostě ty měli zaměřené svoje koty. No a dole v tom údolí dole byla bunkry pro mužstvo, byla tam dílna, obrovská dílna, jako podzemí, všechno hluboko podzemí. A taky biograf. No jasně, to je logické. Jo, takový jako sál. A tam tenkrát, když jsme přišli o život, když jsme dělali ten biograf, totiž tam byly takové míchačky, takový, jako je třeba eskalátor, jako schody, no. Tak tohle byla taková, tady jsem nechal beton, tam lítal jeden pytel beton za druhým a ty kapsy takový,
Ty to vozili šli nahoru a do koryt se to kolíbalo, vyklápilo a těma korytama to padalo do těch šalunků. To byl rozsáhlý takový korytový, tam stáli chlapi a postrkovali, tam se to nikdy nezastavilo. Vlaky těch vozejků šli jeden za druhým, to byl koncert. To prostě, já vidím ty kluky u toho, co sypali ten cement do toho, mě kravno každý se vysypal, zahodil. Furt, bez přestání, ale 12 hodin kluci tohle dělají. A taky rychle a my jsme chodili s pytlem za krkem, jako s cementem v takovém okruhu do toho magazínu. Takovou cestičkou jako jeden za druhým. Jako jsou tak, jak nesou nosiči, otrací prostě jako. A v té boudě, to byl takový magazín dlouhý, tam byly vlaky cementu. Každý den přijel plný vlak cementu, to se tam vyhodilo do těch bud pod střechu. To bylo na ty bunkry a tak. Na ty bunkry, no. A my jsme to, a tam byly dvojice, který neměl nic na práci, jenom brát jeden pytel a hodil na krk tomu, co byl zrovna na zadě. Přesně takhle. 12 hodin s půlhodinovou pauzou. A tu půlhodinu musela polovička běhat o to rychlejc, než ty jedni zežali trochu ty zupy. A pak zase my jsme museli o to rychlejc běhat, aby... Takže se to nezastavilo. Takže se to nezastavilo 12 hodin. Měli jsme na sobě takový z prázdného pytle od cementu takovou tu a drátem, jo, aby si to nesypalo za krk. Rob za krk a šel jak otrok a u toho stolu, co oni tím krmí, to takhle udělá, jo. A pak si šel zase chvilku. A furt takhle jako šel s prázdným, jo, v té frontě, až ti s tím pytel hodil za krk a zase takhle, no prostě celou noc. No nic, to už jsou jenom detaily. Ale to právě, už jsem vzpomenul, Pepík Matocha tomu říkal údolí vzdechu. A jednou jsme spískali takovou revoltu, že oni přivezli zupu na tu půlhodinu, jo? A jak v tom začal tou hrofanou, nám to nalejlo těch řešáků, to smrdělo. To prostě byl smrad a bylo tam trochu zelí a voda, špinavá. Sice to bylo teplý, ono to bylo taky v prosinci a v listopadu, to je ten čas. No a tam byli nějaký jako starší, my jsme byli kluci, tak mě bylo 23, jo. A tam byli chlapi, co bylo, no, 40, 50 letý. Ale já nebudeme, jo, stateční. Nechali jsme, vezmi se do ty boudy naší, co jako byla taková, no. A je takhle jako to. My chceme pracovat, jo, ideál. Ale musíme dostat aspoň na žád. Taky to vypadalo. Když jsme byli narvaní v té boudě, já tam blízko vezí, a teď tam lidi ty otémaní ozbroje, ale a mě to pistole v rukách a mě tou pistoli tak do toho břicha zajel a vykopal mě ven z těch smůtků. Oni ty baráky byli na křivý podlaze. tom terénu, takže ta přední strana měla skutky a ta zadní na zemi. A on mě tou pistoli takhle jako a chytil mě za limenc a prostě sežrali a vykopali všechny postupně ven. No ale fakt byl, že za nějaký den potom přivezli takovou zupu. Víš, bylo v tom hrách a dokonce v tom byly kousky masa. Takže ta revolta nakonec nebyla tak marná. No a potom, no jo, ale představ si to, ten zážitek, když ti takový zběsilecký, neví, co dělá, ti pistoli tady, no to nejsou dobrý. No a to bylo právě v tom 42. a 43. Potom najednou dostali strašně přes hubu toho Stalingradu. Víš, jako. A najednou se ukázalo, že je nějaký jiný vítr. Chodili jako otáplí a samozřejmě většina se najednou začala zamýšlet. Ale pak několik se ukázalo takových
který to naopak ponouklo větším zběsilostem. Jo. To byl ten, to znovu říkali jsme mu dešťová tvář. Jako kluci ještě plně romantiky. Dešťová. No, dešťová tvář, to říkali, to byl vysoký tvář. On si myslel, že to zachrání ještě. No, to je choja. My jsme prostě byli tak utřískaný tím cementem, rozumíš, já jsem zapomněl dopovědět, jak jsme na to kino, když jsme dělali. Jo. Tak to zařízení, to bylo zakopané trochu jako hloub, takže ty kluci, co tam obsluhovali dole, tak byli asi takhle poteď. Pod úrovní. No, ještě hloub. A on tam, jak se toho za tu noc najilo ten beton byl jadrnej, ale jako živej, byl hodně řídkej, jo. Vámi byl hustý vláto, jo, který, ale jadrnej, skutečně to byl cement jak sklo, teda. Jo, to je na ty bunkry, no. Na ty bunkry. No a oni nám prostě jeli takovým kvaldem, že ten šalounk z těch prken, co to jako v sobě, tak to prostě najednou dole držel a já jsem tam neviděl dole, v té díře, byli tam 4 kluci od nás a já jsem byl blízko, jenomže já jsem mohl utíct, když to prasklo. On ten šalom to prostě nevydržel a to zešumělo a ti kluci byli takhle v betonu za 3 sekundy, jo. No a teď se v tom dostali ven a jak se to prasklo, tak ty planky, co odlikly, tak to jsme dostali my, a co jsme utíkali odtedy. No ale nakonec ty kluci se vydápali z toho betonu a ono to začalo přetejkat, jo, jako přes ten kraj, takže tím pádem se dostali jako krkem nad toho a vyhrávali se. No to mělo kam utíct. No a za 3 dní na to jsme tahali ten jeřáb, až to nešlo silnice, že by to jako sám si, nebo se tam dorvat, jo, to se sehnal 50 chlapů a Gregor byl tlačil, až se ten jeřáb dostal na to určitý místo v tom terénu. Jenomže jednu chvíli to rameno, nějak se tam kolem toho motali, začalo pršet a teď začali tlačit a rameno chytlo vysoké napětí. A ty kluci 3 byli, co to drželi, tak byli, no na úbel, to sjel plamen dolů a ten, co seděl tam jako u těch pák a to všechno bylo na škvarek. A tak se to tam nechalo, bylo to tam několik týdnů, tam byla akorát ty kůži odladí, kuchy odladí, dnes. To byla jedna taková pohodná událost. Pak byla ještě další. Jak jsem říkal, jo, trať, Sváclav Laon, tunel, takhle. Teď my jsme tady dělali něco na takový, rovnal se tam terén a takhle. A tady byl přes tu trať takový hlavní přejezd na té stavbě, tam jezdili auta, materiál, dvoukolejná trať, jo. A my jsme tady rovnali tohle. Teď jelo tady nějaké nákladní auto a bylo vidět, že tam jsou přes spoje. Oni měli uniformy, ty Němci, přes ty telefony a takové ty věci. A jeli a teď jako, ten šofér zastavil se nákladní auto na té trati, rovnou na těch kolejích, jo. A oni, jako se chystali, oni si mysleli, že už jsou na místě, ty chlapi, oni byli chtáli osou. A tak se chystali normálně vystoupit, jo, vzadem, no, tak jeden byl takhle, jeden už se skočil a druhý takhle jako, někdo skočil rovnou a byli v takové labilní pozici, jak se chystali vystoupit. A v tom je vlak, z toho tunelu vyletěl vlak a ten šofér to spatřil, tak na to dupl a jak cukl,
tak těch zbývajících 5, co se chystali vystoupit, prostě vypadlo přímo před tu lokomotivu. Ten to ještě stihl, že s tou károu, ale oni prostě spadli rovnou na koleje pod ty tohle a my stojíme tady a vidíme, jak se pod těma kolama motají ty nohy a čepice a ruce a všechno. Tak jsme viděli někoho jiný, tam byl taky v tom taková jedna pouda, tam byl Červený kříž, když se někdo něco stalo, tak tam byla ošetřena taková. Tak když to odnesli všechno z té tratě, tak tam byla, ale se takový nositek, víš, takový od té krve, jak to bylo, tak to opáchli vodou, tak to tam bylo sušili okolo baráku. Proč já jak jsme to mali k tomu přijít? No, pověděli jsme si o Francii. O Francii, no. Jo, a to bylo u údolí vzdechu. Tak takhle jsme vlastně. No konec konců, on ten Pepík Matocha, já doma jeho fotku, já ho můžu ukázat. Konec konců, na tom něco bylo. No to je jo. Proč zrovna zastavili na kolejích a vystoupili? No jo, jenomže oni chtěli vystoupit a to auto stálo. Jenomže ten šofér uviděl, že jede vlak, tak chtěl rychle odjet. A oni to nevěděli. A jak to s nimi cuklo, tak oni spadli. Prostě zastavovat na kolejích, to je blbost. No. To byla vina toho šoféra. A že jenom mám takovou, jo, to je prostě... Když se nedostávalo v tom magazinu cementu, co byl jako to skladiště, tak se chodil do vedlejšího skladiště za tratí. No a tam taky hodil 20 krk a šlo se, kus cesty se šlo mezi kolejema, normálně po trati a pak se umluvil doleva a tam se to odevzdalo. Já jdu se svým pytlem za krkem mezi kolejema, pražec, jo, takhle. A najednou někde z dálky slyším Atención! Jo, to. Tak jsem takový, jako se papíru, tak podíval se do sebe, tak 20 metrů před sebou viděl lokomotivu, jede na mě. Se svalil na tebe s tím pytlem z toho, jo, z těch kolejí stran. Kdyby já nevím, co to bylo za člověka, který křikl Atención! No Francouz, já teď viděl, co se děje. Já šel celý jen tam chodíme, jo. No a když jel vlak, no tak nešli. No a já jsem šel, no. A já si, Atención! Tak se podívám, no, co se děje. A vidím. To byl hlavní aktér. To jsi ty, Rozinka. No, člověk. Stačilo 3 sekundy nebo 4. Já jsem se začal akorát svalit. Ještě štěstí, že jsem nestůl. Jo, že jsi se svalil na tu správnou stranu. Jeden, když hraje fotbal nějaký rok, tak Má reakce. prostě umře včas. My jsme byli v Brtnici na fotbale, dědečku. A my jsme viděli tak krásný góly, teda to byla paráda. Hele, ty si vymýšlíš. No Michale, vymýšlím si. Nejeli jsme v neděli od Rybníka a nejen, že tam bylo spousta diváků, hráli zelený, to byli, myslím, Brtničáci, přidali spoustu proti bledě modrým. No tak Brtničáci jsou jezedáci převážně, takže asi zelený. Jo, a skutečně teda to byly krásný, někdy teda, jak je člověk zhejčkaný televizí, tak bych chtěl opakování, jo, aby to vychutnal. Ale my jsme tam viděli asi 4 góly během asi, já nevím, 20 minut, víš, my tam, že jo, na kole jsme jeli, skutečně, a i Angličáka, jo, hele, dobře nakopnul, jo, na brankaře se to odrazilo do brány. Ovšem, ten mrtvič na ty góly. Tady samozřejmě zvítězili hosté, jo? Ne, Brtnice zvítězila. No tak, asi 6-2 to skončilo, takovýmhle způsobem.
No, my teda vodili těsně před koncem, tam těch aut bylo hodně, já jsem se bála, jako až potom je na tom kole pojedem. Představ si. Ale byly to nádherný některý góly. Jo, ty si Skutečně? Já totiž, já jsem viděl taky několik gólů, je to tak 2 roky. A to bylo všetká A takže, že by se to měli. Ne, Mohli skutečně se zlepšit. pěkný góly. A já mám pocit, že to byla Vrtnice, která vyhrála. Zelení prostě vyhráli, to vím. Pokud Zelený byla Vrtnice, tak vyhrála. By se dalo poznat podle díla? Já ty naše fotbalisty znám. Já jsem tam slyšel jednou chlapa, když dali zelený gól, tak opravdu žval, tleskal. Ale to A jo. tak to A víc lidí fandilo těm ale gólům. oni, je to, jak jsem tam byl tu neděli, tak najednou přijel autobusek k Moučkovej a už všichni byli rozdělili jak prasata. Vyhrali první reformu. A oni každý vypije 3-4 piva dopoledne a odpoledne hrají fotbal. No tak počkej, je to sné, to se nedá. A to byly mladí kluci. To se prostě ještě dá na takový vesnici, nebo... Ne, ale skutečně ty góly byly ukázky. My jsme hráli fotbal ve Dnici. Já byl kapitán, já byl kapitán. Já byl centrál, rozumíš? A já jsem říkal Frantovi Nikodemovu, nájemci pivovar Brtnický Lané, Frantiku, v neděli prostě tě nestavím, protože tvoje forma v poslední době je prostě, no to naše asi představy neúnosná. A on nás poslal všechny do prvé, včetně kapitána. A povídám, tak to bylo naposled, co jste mi říkali takovou volinu. On totiž, že Franta, ta kabina, co tam dneska stojí, to vám všechno hradil, ono už to třeba to nějak zlepšovali, nebo to, teď je to troska. Ale, no, Peňáz, Láďa Peňáz, kapitán, co byl předtím, ten zahynul koncem nějak. Rádovým pochodil, vůj tam neviděl, střelili na cestě. Willy Král, malíř, který to byl, on musel jít, až byl ze Stomařova, Němec, tak to byl strašně fajn kluk. Ale on musel nastoupit Wehrmachtu, jo. Přišel o život při prvním akci, když Wehrmacht nastoupil do Francie. To jsem od jeho paní, potom jsem si s ním po válce sešel, tak mě to říkala. Při nějaký blbý přestřelce, no, tam na to žádná válka nebyla proti Francii. Ale někdo nějaký partizáni prostě to, tak to koupil Willy. Jarek Matějčku umřel na tohle, na žaludeční vřiny. Petr Krováku umřel, nevím proč. No, asi, nebyl tak starý. Měli Vrštička, jo, soused, jeden Černičák to neznám. Ještě někdo. Takže jsme 3 z toho manšaftu ještě živí. A to není dobrý pomyšlení. Ale peská jí hlava dostala v Vrtnici 8-0. Rozumíš? Ty jsme tak vyřídili. Teďka mají perfektní obránkaře teda. Je. Sportbrigl Iglau. Výroba byla víceméně německá. Sportbrigl Iglau dostala 6 gólů, ani se nevolili. I s tím, že měli nějaký Mates tam byl, to byl střelec. Ani si nelízl. Ještě byli DFC Iglau. Deutsche Fußballklub Iglau. Vyřídili jsme je Hradce. Takže u nás na Brtnickém hřišti, a když někdy by přišla na to řeč, jo, no, tak ještě dneska si hospodář vzpomíná, jo, tenkrát byl fotbal. No, ještě dneska to hospodář se dovíš. No, někdo mi to říkal. No. Tak jo, to víš. Takže já byl tenkrát kapitán, vůbec jsme do prostředka a jsem říkal, Spartu, tak, všichni sportu. Já byl kapitán. 5 koruny, máš je na té kredenci.
A soused tu je 5 tenkrát koruny jsou na knihovně. předseda sportovního klubu. Chceš tam? 5 koruny jsou na knihovně, proč? Předseda sportovního klubu je tu nějaký čas. To jsou to její, protože... U Čechů byla tenkrát ta hospoda přepověděna naše Nebo je máma někam. tam byly takzvaný balený hromady. Jo, a vždycky byla poznána, neseděli se dostatečně počet členů, koná se další valná hromada o hodinu později za každého počtu. Jsou nápisy teda. A tenkrát byl Žid, single Arnošt Popladníkem. A když skončil svoji zprávu, tak předseda říkal, že mu děkuje za posel práci a vy nás vyobral. No, víc jako minulý rok, jo. Pak se někdo přihlásil a navrhuje, aby byla udělena Popladníkovi takzvaná jako ne, absolutorium. Co to znamená? To já nevím. A všichni to hlasovali. Ty tak. Já taky, jo. Ale absolutorium. Tady plnění úkolů. Absolutorium. No, nevím. Když tam našu školu jsme rušili jeden. Nejsme, ale na se odstěhovali, co vyrušili, ale to dobře pochopil. My jsme se jednou, já osobně nevím proč, dost dobře, ale učitel Peňásov nějak se nepovedli a já jsem zaděl třeba s Peňázem držel vždycky. A on se tam na ty penáce pál nějaký jako tohle a vykašle a to nějaká. Já jsem měl takový pocit, že on má pravdu, jak jsem s ním držel prápor a tak on překrásně se takhle došli. Že jsme prostě vystoupili z toho klubu Brtnice. Já a ten Peňáz. Sportovní klub? Nebo Jo, SK Brtnice, no to byl slavný klub. Širokou daleko sociální kolena všech. Jako, my jsme vykopali plný sílu, my jsme porazili AFK znovu na 7-4. No a pak my jsme se urazili, no já jsem ani tomu moc nezajímal. Já jsem věděl, že ten slavný rád, že ten Peňásový, to byl učitel, jo, tak jsem si říkal, on ví, co dělá. A já jsem měl takový pocit, že mu přijděl. No, zase mi to taky. A jakmile se to dověděli v Lukách, Luka nejdál, bojovali leta, Luka Brtnice, to byl zvyšný boj. A to jako Sparta Slavia, jo. A oni se dověděli, a bylo jako fajn klub, museli, říkali mu Opis, já nevím proč. Já dneška nevím, jak se jmenoval, ale říkali mu Opis. A přitom to byl krásný klub, jo. Hele, vy jste se nějak přijel do Brtnice na kole. Já máme ten český pohár, já máme s Varnskou Slavií v neděli v Třebíči. Pojďte za nás hrát. Já jsem se hovoril kopačky, jsem se nastál, vyvolal jsem kopačky. Co bosej. Já ti přivezu, kolik máš číslo? Jsme jeli za Luka. Po český pohár. Na Třebíčském pohár, na Horáci Slavii, jo. Proti národní spojce Bouzek. To byl potom dlouholetý trenér brněnský, ty hokej, byl slavný hokejista, Bouzek, jo. Tenkrát za Horáckou. My jsme to prohráli táti Luka na ty Horácky a já jsem měl jednu chvilku takovou přijezdáci, takovou přijezda, prostě bombu pěknou, jenomže to, prostě jsem to minul. Bouzek šel vedle mě a říkal, měl to dám prko. Já nevím, že jsem pořád dost, nebo 6 nebo takhle. Ale jeli jsme na kole, potom s tím učitelem, on tenkrát učil v Jaslovicích, v Třebíčku. Máš tu věc tam, jak se jeli z Brtnice, ale určitě Jaslovice, Bobřišky a tam, jo. On tam učil. A já jsem měl vypučený kolo od Petka už od učitela vyletěla, protože moje kolo bylo nějaké nepojízdný. A to je teda
jsme hráli to divadlo spolu, jsem byl zároveň spolu. Tak ten mě půjčil kolo a tak jsme jeli, sice byčel vat má, a už začali s najednou Československé všetnictvo, chlap nás zastavil zároveň, plný zdroji, pej, nemáte světla a takhle. A když jsme přijeli blíž, tak jsme takhle koukali na sebe, tak ten policajt povedal, jo, to jste vy, pane učiteli. A jo, tak si povedali si víc, já jsme pokecali. A povedal, jděte, tam už nikdo není, tady jsem byl já. A jděte opatrně a takhle. A to bylo hezky. Jo, to jste vy, pane učiteli. No, kdybych já jen sám, tak hold, pokutá toho. 5 korun to stálo. Prostě 5 korun, já jsem dělal celý den a měl jsem to rád, byste 5 korun. Nějaká 3 koruny stál kino a 2 koruny se měla do rády. Dneska se dívat po kaptolu 15, 17 letech, no, taká věna. Ježišmarja, já jsem opět. Míšo, běž spát, už spíš tady. Ale vidíš, že ani otevřený oči už nemáš. Nemáš. Já přinesl přišel. Já už jsem si dlouho také. Jinak by se to tady stejně zkazilo. Já už jsem si dlouho také. Já jsem rád, že tady sedíš, ještě tady s námi domů. Pak by se mi rád věděl, že ono to nejde. Hele, Mišelko, stejně budeme za chvilku. No a až kdyby se ti chtěl hodně spát. No, nechtěl jsem už spát. To je právě ta náhoda, že je dneska pátek. Takže se to nějak dá, jo. Stejně nemám rád ty statě. Já taky. Já ti prostě cením, já to cením. A taky čuměli, když jsem mu večer prostě. Já, Mišel, to je náš chlapec. Já máme všichni rád. Jo. A tak potom. A já můžu to říct. Jo. Já vždycky jsem sám doma a vyšel na to, přijde do toho bytu a vidíš ty děje, tak to tě tam slyšíš, tam ty lidi, co tady všechny a tady nepřijde, takový zvláštní pocit, a z toho právě pomáhá, když já dostanu nějakou práci a zase to zaberu, já se pustím to rádiečko, já prostě žiju. A jak to všechno vynastane, já to posledně, celý letošní rok, co jsem udělal, a co jsem tam poslal, no to... No přece to nebylo, že bych právě se 30 metrů krtká do skvělých věcí. Oni, stál jsem za to, aby mě zavolali, no já jsem čekal, tady bude potřeba realizerský pokyn, tady bych to potřeboval větší, tady bych to nebyl, nic. Vlastně, jo, dobrý, zaplatili. Udělám nebyli, jo, věci, dokonce, jo. Přijde, že musím rybách všichni, já jsem pozval Kubička. Jako to je šéf dramaturg. Pojď se podívat, to děláte tak, jak oni říkají. No Kubiček, no. Kubiček. To je Kubičku, nás to stojí. Ale... A ty byla ten taky šéf dramaturg, taky. No jo. Jako animátor vrcholnice. Jo, jako takhle. To je Tomiska Nedělový. Tak co já teď? A co jsem tam teď postavil? Jak se scénička kráčí a tam jdou nějaké práci. To nejsou práci, to jsou obuly, jo, ale to stojí, no. Počkej, já budu napsal, že v jednom kuse, to je jako poskakou a zpívají. V jednom kuse. To je krásná formulace. V jednom kuse zpívají. No a oni zase, já tam, jo, když jsem tam to natočili, tak oni tam mají teď už taky to video, jak nám čekají tohle, oni to vidějí a je tam nějaký plás. Já jsem plás, to je hrozně, jo. Ale je to strašně šikovný kluk a nejenom, že umí kreslit, ale on umí taky jako, víš, jako to, co přijde, možná to přijde, že oni budou mít to video, a oni si vyťukají, oni obrázek, já musím načíslovat a znovu natočit. To, tak oni si to tam naprogramují a on si prostě ten rytmus toho záběru udělá na klávesnici. A to je ten pokrok, který bude. A který prostě já vím, že jako přijde a že je to opravdu pomoc a že člověk sám to neumí, nebo zatím nějak nemám o tom nějakou velký zdání, ale vím, že tohle se bude dělat a že tohle ty kluci, který mají proto smysl,
myslel, že prostě to je přesně zase nepodnikáte. Takový ochokat, hej, to je víc, co to chce, to je animovat, a ono se bude animovat, ono se nakáží potřebný. A toho samý se nehraje, ty počty, které já tady sloupet tisíc, píšu postavně do vozu, a ty velký chudáci, proč udělají, ono okopuje, já nevím, za půl minuty okopuje krpka, ale 5 minut popisuje ty čísla. Kdy ta kresba bude znovu nastavená a bude použitá, ale určitě nic nemá. A se opakuje, to je pozice. Jo, oni tady nafukají a nebudou nic takového směli. Jenom že tomu časem nevyznám, ale vím, že se to bude dělat tak. A já si vážím toho kuka, že prostě to takové vodení sám, on už to naučil, že zapálil kolem sebe zase další kartu. Takže mám takový pocit, že to nezahyne, jo? Že to nezahyne, ale jestli na těch lidech, kteří nakonec na tom dělají, to nezahyne, ale zahyne to spíš na těch dramaturgích, na těch nic mochre, kteří tam sedějí. Třeba tam taky nemohli věčně. Když ono taky je to těžký, ono, kde vzít Hoffmany, Smetany, Millery, jo, a chtělky, No, kde vzít, se to prostě dá týden prostor trošku. a to je ta nová generace, Baloniky, Melbourne, Jejich, oni nemají ten rok. Oni to, co přinesou, to je výpověď ze všech sil. Není tam jiskra nápadů. No, kde tu jiskru taky mohli sebrat, prostě kdyby si den to vlastně oni prožili, že? Tak nemají na ní, no. Lidi, kteří mají jiskru, jako třeba Forman, tak to museli vidět. Jo, to je, víš co, to jsou záznamy, který historicky. Dokonce i firmy, které udělala, to se u nás prostě dělka. No a nakonec přijde k tomu, že promítám se budou a tak. No jistě, no, Jenomže, podívej se, u nás to není ten případ. To je no, ale to, na politiky to se nedá dělat, jenom prostě nějakého ústního pohledu, musíš mít ten proces. A když se veš, tak tam je to vlastně, když začne třeba školou, tak kdyby se když tady ztratila se dá. Jo, to by říká jeden kamarád, a to má dvojčata, jo. To je krásný ten. A chodí asi do třídy, za druhý. Do první třídy nakresl krásnou raketu. A startuje, protože mají doma nějaký karton, pokud to dá. A on to strašně líbilo. A ten si dělal víte, sebe namístala, a ve škole na stejně se to dává. A tentokrát tam prostě nebyla. A paní Čaka se ještě takhle zavolala do školy. No a on tu raketu namaloval, ovšem namalovaný těma písmenama, co viděl na té kresbě, no a tam bylo Nintendo. A paní Čaka, podívejte se, co mi ten kluk udělal. To já nemůžu dát na výstavu. No tak, a teďka na té výstavě vystaví všelijaký teda věci, jo. A on potom říká, taky, ale proč ta moje raketa tam nevysela, teď je přece hezčí. No a teď co? To je ta jiskra prostě, která... To je paní učitelka, to je, ona se to není tak zvá, jenom produkt. No ale produktem které společnosti jsou i takový meblové, jo, a tak. Nebo ne, když to zná, tak to na společnost se. No jo, ale on to z toho nevyhrabe, víš, on není na společnost. Ale to, co dělá, co se ty vyklady, já se svěděl, to bylo, no to se to chytrý. To se to chytrý. Já bych ho, já si, výdovně, já prostě nemůžu povědět, to je nápad, no, že fakt, že tato generace, co teď tvoří, tak tvoří spíš pesimistický, jako nevíru v budoucnost,